Ahoj, já vás vítám u mýho dalšího videa. Nevím, jestli jsem úplně upravená. Takže ještě jednou. Ahoj, já vás vítám u mýho dalšího videa a tentokrát je to teda těhotenský deníček za druhý měsíc. Opět teda chci jenom dodat, že to vidíte zpětně. To znamená, vůbec nevím, kdy vy to vidíte, ale já jsem druhý měsíc skončila. Jejda, mane. Já ani nevím, kdy jsem ho začala. V půlce ledna jsem ho mohla skončit, no tak nějak, v půlce ledna jsem skončila druhý měsíc, to znamená, já to točím v době, kdy už končím třetí měsíc, ale nějak nebyl čas se k tomu dostat. Každopádně všechno jsem si to psala a teď už to teda musím točit tak, abych si to pamatovala, protože už fakt nevím, co v druhém měsíci bylo a nebylo. Tak podle nějaký internetové stránky jsem si našla, i když jsem našla, že to hodně liší, takže nevím, ale podle nějaký internetové stránky jsem si našla, že druhý měsíc je od 4 plus 4 až 8 plus 5. Určitě, já jsem tomu jako dřív moc nerozuměla, pak jsem se to naučila, i než jsem byla těhotná, tady ty týdny, abych tomu rozuměla, ale ono je to takový složitější se v tom vyznat. Ještě na začátek bych vám chtěla říct, že je super aplikace Těhotenství Plus, kde máte úplně všechno, úplně, jak vypadá miminko, jak je v tuhle chvíli velký, jak vypadá vaše břicho, já jsem třeba teďka 11 plus 1, to znamená, že jsem 12. týden. A je tam úplně jako všechno hezky napsané, jsou tam různý typy, takže Těhotenství Plus doporučuji. A tam vlastně vám to napíše přesně, kolik jste. No, druhý měsíc. Já už jsem teda točila první měsíc, to znamená, že tam jsem teda to zhrnula, aspoň takový základ, i když teda první měsíc většinou ani nepostřehnete. Protože, jak říkám, druhý měsíc začíná 4 plus 4 a vy to většinou tak kolem 4, 3 zjistíte. Když to hodně kontrolujete, tak kolem třetího týdne to zjistíte. Já jsem to teda zjistila, až když jsem byla v pátém týdnu. Takže já jsem to vlastně ve druhém měsíci zjistila, ale i tak jsem ten těhotenský deníček pojmenovala první měsíc z toho důvodu, jakože tam jsem vlastně zhrnula ten základ. No, to znamená, že ve druhém měsíci se konala první prohlídka, která byla 28. prosince, a kde byla na ultrazvuku vidět jenom skvrnka a byla jsem v 6. týdnu. Jak jsem se to dozvěděla a všechno, tak máte v tom prvním videu i tady to povídání o tom. Ale ještě bych vám tady teda chtěla říct něco, co se s miminkem za ten měsíc stalo. Takže začala bych hnedka rovnou tím 6. týdnem, což znamenalo, že plod už měl dvoukomorové srdce, začínala se tvořit mícha, dítě má tvar půlce, vyvíjí se vrstva kůže. Já to teda sleduju každý den, nebo kdykoliv překročím nějaký týden, tak se dívám, co se změnilo a je to strašně zajímavý. V 6. týdnu mi začala neskutečná chuť na kyselý a slaný a ujížděla jsem si na kyselých okurkách a zelí. Kyselý okurky u mě nebylo nic neobvyklého, protože ty já miluju, ty já zvládnu celou tu skleničku jako jen tak, aniž bych byla těhotná, ale zelí teda mě překvapilo. Což nevím, jestli to mám říct už teď, ale asi jo, ono se to pak otočilo a nemohla jsem zelí a myslím si, že ani doteď nemůžu zelí ani vidět a otáčel se mi z toho žaludek, takže to netrvalo dlouho. Jinak miminko bylo velký jak zrnko rýže. V 7. týdnu už mělo miminko 1 cm 0 gramů, takže 0,0 nic. A rychle rostlo, rychle probíhal vývoj mozku a hlava byla tak oproti tělíčku o hodně větší. Vyvíjely se oči a uši, tvarovalo se střední ucho a začínaly se vyvíjet oční víčka. Na bouličkách, které představovaly paže a nohy, se začala vytvářet chrupavka, ze které budou nakonec silné kosti. V 7. týdnu mi začaly nevolnosti. Bylo mi špatně, byla jsem furt unavená, na nic jsem neměla chuť a ve výsledku jsem vstala a šla spát. Ráno to bylo nejhorší, to mi bylo opravdu blbě, ale ono to trvalo přes celý den. Já jsem teda naštěstí nezvracela, ale jakoby to, co mi dřív chutnalo, tak se mi úplně, když jsem si vybavila jakýkoliv jídlo, tak se mi úplně navalilo. Fakt neměla jsem na nic chuť, bylo mi ze všeho špatně a furt jsem měla pocit na zvracení. Nezvracela jsem, ale měla jsem furt pocit na zvracení. No a to ani nemluvím o té únavě, ta byla neskutečná. Já jsem furt spala, já jsem se probudila a já jsem vydržela hodinu a šla jsem spát. Ale jako musím říct, že já jsem unavená doteď, ale to budem řešit až ve třetím měsíci. No takže, co teda bylo pro mě strašný, tak ty nevolnosti. To bylo něco strašného. A tady v tu dobu mi začaly hrozný mdloby. Já třeba nevydržím ani škrábat brambory,
aniž bych si u toho nesedla. Fakt nezvládnu stát, to znamená, že já nezvládám činnosti, jako je vysávání, protože v tu chvíli prostě se mi zamotá hlava a musím se lehnout, takže nezvládám činnosti, jako jsou vysávání, něco prostě, u čeho dlouho stojíte, nezvládám třeba vařit, prostě nezvládám. Já zvládnu třeba obalit maso, ale musím u toho sedět. Takže fakt nezvládám takovýhle základní činnosti. Ty mgloby mám teda doteď v neskutečný jako míře, až to nechápu, ale paní doktorka mi řekla, že to je jako v pořádku, že mám trošku nižší tlak a že prostě to tak v těhotenství občas někdo má. Moje mamka to měla taky, když čekala mě, takže asi se to dědí, nevím, každopádně to je teda šílený, protože když jdu třeba s Lakym na procházku, tak venku je mi dobře, ale jakmile přijdu do tepla, tak si musím třeba hned sednout, že to je fakt šílený. Nebo když mám třeba někde stát u doktora nebo něco, nebo v nějaký frontě, tak to je strašný, já upřímně teda ani moc nikam nechodím. A mám teda neskutečně úžasného manžela v tom, že ty práce, které já nezvládám, za mě zastane, to znamená, že vysaje bez problémů a netahám teda samozřejmě těžké věci, protože neriskuju, absolutně neriskuju v tomto těhotenství. Takže netahám těžké věci, takže manžel výsledku fakt dělal skoro všechno. Nosil prádlo, abych se s tím nemusela tahat, já jsem mu výsledku jenom pověsila a ještě u toho mi bylo blbě. Ale pověsit prádlo jako zvládnu, to většinou se snažím rychle, anebo to dělám jako na pauzi. Ale ty mgloby jsou fakt jako šílený, pomáhala mi na to kola, ale nechci do sebe furt dávat kolu. No jinak ten týden jsem měla vyšetření na endokrinologii, ale to je moje jakoby osobní anamnéza, nebo jak to mám říct, jelikož já mám problémy se štítnou žlázou, ale jenom v období těhotenství. Beru na to prášky, beru prostě prášek každý ráno na lačno a teď už je to jako v normě, je to dobrý, takže jsem byla na vyšetření štítné žlázy a miminko mělo velikost borůvky. V 8. týdnu už měl 1 cm a 1 gram a byl velikosti maliny. To je šílený, když si představíte jako malinu, to je strašně malinký. V 8. týdnu se začínají vytvářet malinké plosky, ze kterých se nakonec vyvinou ruce a nohy. Oční víčka jsou skoro hotová, začíná se vytvářet duhovka, která určí barvu očí. Nadále z nich se vyvíjejí maličké zubní pupeny. Utváří se také dýchací trubice, která se napojuje na plíce. No. A jinak tady k 8. týdnu nic nemám, protože mi přetrvávaly nevolnosti. Takže já jsem ve výsledku opravdu fungovala, takže že jsem jenom spala, snažila jsem se to zaspat a snažila jsem se do sebe samozřejmě dostat něco, musíte jíst, ale bylo to strašný, strašně se mi změnily chutě a je to šílený, co vám mám povídat, bylo to šílený období, ale není to vždycky jenom jako hezký a já si nechci stěžovat, protože přece jenom nemůže to být jenom hezký, když vás vyleze živý človíček, takže hlavně ať je zdravý a já přetrpím prostě všechno. V 9. týdnu měl 2 cm a 2 gramy a měl velikost hroznu. V tomto týdnu se z rozmnožovacích orgánů dítěte stanou buď varlata nebo vaječníky. Srdce se vyvinulo do zmenšené podoby klasického dospělého srdce se 4 oddíly. Kosti horních a dolních končetin se zpevňují a posiluje se trup. Co se týká v tomto týdnu, teda, tak jsem byla stále unavená, co jsem doteď, a změnily se mi chutě. Úplně nenávidím a nemůžu je ani cítit, míchaný vajíčka. A já jsem je měla strašně ráda a teď je nenávidím. Zelí a tak dále. Stále jsem měla teda nechutě a nevolnosti. A v 9. týdnu jsem měla vyšetření, to první, na gynekologii a odběry krve. Odběry krve, abych byla upřímná, úplně nedopadly v tom, že jsem měla zvýšený cukr. Měla jsem 5,4 a po druhý, když jsem šla znovu na testy, tak jsem měla 5,5. Je to normální, že tam přijete na léčbu a vemou vám krev. Takže to jsem měla 5,4, 5,5 a z toho důvodu jsem musela jít na diabetologii. Ale jakoby na to jsem šla až ve 3. měsíci, takže úplně to tady nechci rozebírat, to vám řeknu ve 3. měsíci. Každopádně to jenom zhrnu tak, že teďka si musím hlídat cukr. Já mám dietu. Nebo jakoby jídelníček jiný. No a jo, ještě citlivá prsa. Ty mám teda úplně jako neskutečně, to je šílený. To je tak bolestivý, hlavně jako bradavky. Mám neskutečně bolestivý. A je to divný, je to fakt divný. Ještě vám teda ukážu, já od začátku těhotenství mažu bříško i prsa, abych byla upřímná. A mažu to bi-oilem.
tady mi vyhovuje a strašně krásně voní. Takže já od začátku mažu, protože mi přijde, že bříško už mám. Rozumě večer už mám problém to zakrýt a ještě to nikdo neví, takže nemůžu nosit už úplný věci. Ráno je to ještě dobrý, i když taky už tam je ráno. A nebo já vlastně mluvím o druhém měsíci, ale já jsem ve třetím, no to nevadí. A teď už teda, už jde trošku vidět, takže musím nosit hodně volné věci. No, ještě jsem vám teda chtěla ukázat nějaký věci tady. Úplně prvně začnu tím, že, abych byla upřímná, já už to mám teda z prvního těhotenství. Tohle těhotenství jsem ještě nebyla schopná si nic koupit. Mám z toho strach. A nechci si nic kupovat, fakt mám z toho strach. Takže mám tady ale milníkové kartičky. Mám je z povidlo.cz. A mám první tady takovýhle a druhý mám s avokádem, který se mi strašně líbí. Takže milníkový kartičky mám už z prvního těhotenství, ale říkám, tenhle měsíc jsem, nebo tohle těhotenství jsem se ještě neodvážila nic koupit. Já jsem to teda říkala už v tom prvním videu, stále beru Femibion a myslím si, že už teďka bych měla přecházet, do konce 12. týdne. Což mám do příštího čtvrtka, takže doberu tady ty a jdu na Femibion 2. Doufám, že není dražší. Toto je plánování a první týdny těhotenství, takže to já beru. A já mám teda problémy se štítnou žlázou a co jsem nevěděla, tak paní doktorka mi řekla, ať se podívám, kolik je tam jodu. Že většinou tam je kolem 150 a tak a museli bychom doplňovat. Já mám teda jako dobrý, tím, že beru ty prášky, tak už je to v pohodě, ale to mě teda hodně překvapilo, že si musím jako hlídat jod. Nebo aspoň já, pokud nemáte problémy se štítnou žlázou, tak ne. Já je teda taky normálně nemám, ale v těhotenství se projeví. Prý by se ve 13. týdnu měla miminku už štítná žláza jako udělat sama, ale tím pádem bych nemusela brát prášky. Takže uvidíme. Jinak teda na té prohlídce, jak byly ty odběry a to první vyšetření v 9. týdnu, jsem už dostala různý letáčky. Mám tady nějaký globifer, máte tyto obtíže, vyčerpanost, ztráta energie, poruchy koncentrace, tak nějaký léky, zase nějaký léky, praktická homeopatie, zase nějaký léky, co to je, Aunity, Anion, nevím, Lactofil, dostala jsem knížku od Happy Baby, moje těhotenství, kterou už jsem si teda pečlivě nastudovala a prostě je tam všechno o těhotenství napsáno. Vyšetření NT+, jelikož já už jsem v 9. týdnu dostala od paní doktorky žádanku na první screening, na který jdu vlastně až ve 4. měsíci, když to tak vezmu, takže v nějakých 14. týdnu tam jdu a tam je to teda vyšetření Downova syndromu a o tom se teda budeme bavit až ve 4. měsíci, zatím tam jsem jenom objednaná. Dostala jsem od paní doktorky, co mě teda hodně překvapilo. Za prvý předporodní kurzy, nějaký jako tipy, nebo případně jako ke komu a tak dále. A dostala jsem papír už do porodnice. Jako se jménem chlapce, děvčete, otec dítěte, matka dítěte, podpis matky, podpis. No, šílený. Pak jsem dostala zase nějaký letáček. Tady. Nějaký letáček Happy Baby, co nás čeká. Tak 7. týden si velký jako borůvka, 8. týden začínáš se pohybovat. A v 11. týdnu už byste měli slyšet srdíčko. Já tím, že jdu až ve 13. týdnu, tuším, paní doktorce znova, tak uvidíme. Už bych mohla teda vidět i pohlaví, tak jsem na to velice zvědavá. Jsem nakloněná k jednomu víc, aspoň podle babských rad, ale uvidíme. Pak je tady poučení pro maminky. Takže úplně... Já vám teda schválně řeknu to moje první vyšetření. Já jsem teda už na tom prvním vyšetření v 9. týdnu dostala těhotenskou průkazku, někde ho tady mám, kterou musím nosit teda furt u sebe. A tady je napsáno, že těhotenský průkaz se vystavuje obvykle kolem 10. týdne těhotenství. Samozřejmě všude to je jinak, ale já jsem to dostala hned v tom 9. Jakmile bylo vidět srdíčko a jakmile bylo vidět miminko. A měřil se teda krevní tlak. Donesla jsem moč, kterou teda musím nosit už na všechny ty, na všechny kontroly. A kontrolovali jsme miminko ultrazvukem a vyšetřuje se teda vnitřním ultrazvukem. No, taky se odebírala krev. Já jsem to všechno měla teda v jeden den. Ta se odebírala ráno na lačno. Je tady napsáno mezi 10. a 12. týdnem, tak mě to teda brali v 9. A vyšetřuje se... Aha, tak je možné, že mi to...
ještě budou dělat, ale myslím si, ne, nebudou, mě to všechno brali. Takže vyšetřuje se krevní skupina, včetně RH faktoru, krevní obraz, infekční choroby, glykémie, cukr. V případě potřeby se doplňují ještě další odběry dle identifikace, no a proto jsem šla právě na ten cukr znova. No a pak tam je ten NT screening, který mě teprve čeká. Preeklampsie, to je na mě, jestli se tím nechám vyšetřit nebo ne, ale zeptám se paní doktorky, jestli je to potřeba, jinak uvažuji, že na to nepůjdu. No a moje těhotenská průkazka vypadá takto. Už mám v ruce svoji těhotenskou průkazku, je to neskutečný, vypadá takhle a zapisuje se tam teda jako všechno, kolik máte kilo, nějakou anamnézu, rodinou, případně potraty, ten tam mám teda taky vypsaný, asi ty odběry krve, ale ještě tam nemám teda sepsaný výsledky a co se teda dělo. No, byla jsem teda 8+4, když jsem byla na vyšetření, ale miminko bylo velikosti 8+1, což není teda vůbec žádný problém. Jo, ještě jsem teda chtěla říct, že já jsem od začátku těhotenství zhubla 6 kilo, což by mě v životě nenapadlo, ale nechutenství dělá hodně. A ještě jsem vám chtěla ukázat toho našeho drobka. Tady vám ho ukážu, akorát zakryju teda to rodný číslo. A takhle teda vypadá. Já nevím, já ho tam teda vidím úplně dokonale, tady je hlavička, pokud to dobře ukazuju. Tady je hlavička a tady takhle tělíčko, jde tam vidět úplně nádherně, si myslím. Mě to až překvapilo, jakože takhle brzo už šel vidět. No a to už je teda všechno k druhému měsíci. Více toho teda bude dít, asi bych řekla, ve třetím. Musím si zase uklidit těhotenskou průkazku do tašky. No a doufám, že se vám video líbilo. Případně mi můžete napsat cokoliv do komentářů hezkýho a mějte se krásně. Uvidíme se u dalšího videa. Ahoj!